Hola, ještě předtím nezačne videjko, tak budu moc rád, když tady dáte like. Budu moc rád, když tady dáte nějaký pořádný počet lajků, protože jsme se s tímhle videjkem hodně snažili dobrit si, dobře? A určitě napište i tohle dolů komentářů, protože tenhle týpek nebo tahle slečna má dneska svátek, takže pokud to tam napíšete, dávám srdíčka a budu moc rád. Tak jo a užijte si videjko! Kdysi to byl úplně normální svět. Když tu najednou... Od té doby se svět hodně změnil. Začalo to jednou malou holkou, která vymyslela virus, který má ovládat lidi. Ahoj. Jo, to je ta mrcha. Ten virus se rozšířil všude. Lidé byli díky tomu hloupější. A hloupější. A hloupější. Ale existovalo pár lidí, co bylo vůči tomu imunní. Ale ti se ukrývali v rozpadlých domovech anebo ve skladišti jako my. Jo, to neřešte. Prostě jsme dementi, ok? Jdeme si radši představit tým. Jo? Malá Harley. Malá, ale mrštná. Pak tu máme týpka s názvem Vifina. Velkej. Silnej. Ale trošku homo. Pak tu máme takzvaně chuja. Je to prostě chuj. V neposlední řadě tady je Bomberman. No prostě hází bomby. Pak tu máme týpku s názvem Kiwi. Umí dobře zacházet s tágem, ale kulečník hrát neumí. A pak tu jsem já, kluk, co vlastně nic neumí. Jen má v ruce pálku. Tihle imuní se už nudili. Hej lidi, mě už to tady nebaví. Jo, no. Jdeme se dostat z těch sraček. Tak jdeme na to. Kde? Já nevím. Pojďte se schovat, tam jsou. Kašli na ní. Hej, myslíte si, že nás vidí? Ne. A few moments later. A sakra! Já jsem! Prdeli! Za ním! Je ta základna. Thank you.
Teda boj! Neprojdeš dál! Vy. To byl poslední.